trochu přesličkového salátu. Ano, dědečku. A kazušce? Tak, kazuška dvojitej moučný. Jo, takhle. Vojvodo, dobrá zpráva, cikáni jsou v Brně. Ne! Ano. Cože? Vladyka Brn píše. Moji milovaní cikáni, no to je skvělá zpráva. Milovaný praotče Čechu, včera konečně dorazili cikáni z Indie k nám do Brna. Všichni máme velkou radost. Cikánský baron CD-ROM tě pozdravuje a brzo se uvidíte. To je úžasný. No, jdou dále do Čech. Pokusím se ho přemluvit, aby jich alespoň pár zůstalo v Brně. No, nevím. No, moc tě zdraví a milostivou pramáti líbá tvůj milující oddaný přítel Vladyka Brn. Babi, cikáni jsou v Brně. No. Dědečku, já mám takovou radost. Já vám řeknu, já jsem si myslela, že už je nikdy neuvidím. No, už to tak vypadá. Už se mi po nich taky stýskalo, to je dobře. Tak to vidíte, já mu to říkal už v Indii, povídám CD-ROMe. Pojďte s námi někam jinam, co tady v té Indii budete dělat, teď je to tady nuda. Všichni se pořád koupou v tom gangu, když si chceš udělat biftek nebo podojit krávu, tak tě ukamenujou. A on ne, mě to kočování nebaví, to pro nás není, my jsme zvyklí zůstat na jednom místě, takový vandrování, handrkování po světě to pro nás není. A vidíte? Už je tady. Cikáni moji milovaní jsou tady. Pojď se, Bivoji. Hned zítra ráno zavoláš Vladyku Žižková a tím nachystá místo. Provedu. Já mám takovou radost, že si dám ještě dvojitýho toho. No. Koze. Lukáš. Nech si chutnat. Dej to sem.